Pokud jde o muže s červenými barety, je to znak výsadkářů, je to věc, na kterou je každý parašutista hrdý. Je to tradice, která k nám přišla z Velké Británie, protože stejně jako výsadkové jednotky v letech druhé světové války vznikly tam, tak převzali vlastně to, co se zvykli vídat u svých britských kamarádů. Červený baret, který se stal symbolem statečnosti, hrdinství a určité příslušnosti k elitním útvarům armády kdekoliv na světě. A myslím si, že je dobře, že tahle tradice trvá i u nás. Výstava má podtitul Kapitoly z dějin speciálních a výsadkových jednotek a jsou to skutečně pouze kapitoly, nebo možná bych mohl říct ještě vybrané kapitoly. Je to určitý průřez dějinami výsadkových jednotek od jejich počátku vlastně v roce 1941 ve Velké Británii až po současnost, poslední fotografie byla přidána vlastně na panel až v době, kdy už většina těch panelů byla hotová, a to jsou povodně, protože i při povodních tady pomáhali lidé s chrudimi, pomáhali parašutisté, tedy muži s červenými barety. Ten průřez je takový, že procházíme od Velké Británie přes jednotky, které vznikaly na území Sovětského svazu v letech druhé světové války, druhou paradezantní brigádu a potom pochopitelně jednotky poválečné, to znamená 71. výsadkový prapor, 22. výsadková brigáda v Prostějově a potom druhá polovina výstavy je věnována těm jednotkám armády České republiky, které do současnosti ten červený baret nosí a jsou to hlavně 43. výsadkový mechanizovaný prapor s chrudimi, 102. z Prostějova a 601. skupina speciálních sil. To znamená, všichni ti tady jsou zastoupeni. Pro mě červený baret je v podstatě celá vojenská služba. Já jsem kvůli červenému baretu jsem do armády vstoupil a za celou službu jsem ho v podstatě nikdy neodložil, takže já jsem k červenému baretu vázán hodně a za ty roky si ten člověk vytvoří nejenom takový vztah k tomu, že tedy si ho musel opravdu tvrdě odpracovat a zasloužit, ale samozřejmě se tak nějak propojí i s tou tradicí, která je poměrně bohatá. My, myslím si, v našich výsadkových jednotkách máme hodně na co vzpomínat, takže je to taková hrdost pro mě opravdu ho nosit.